Musíš ho se snažit obejmout. Připrav se, jdem. Ty ho vůbec neobejmeš. Připrav se. To jsem jak tam, jestli válce. Jdem. Ty ho vůbec se nadzvedneš, Honziku. Připrav se. Jdem. A ten míč, tam dej rameno. Chyť ho trošku vejš, Honziku. Připrav se. Jdem. To už je lepší. Trojka, připrav se. Míš to dej ten pytel. Tak, jdem. Ty jsi vůbec nechyt. Výborně, dvojka. Jdeme. Další, připrav se. Jdem. Připrav se. Výborně, dvojka. Připrav se. Rychlejc trošku. Připrav se. Jdem. Připrav se. Už jsi byl? Tak ještě poslední. Jdem. Dobrý. Další jde, další. Už tady rovnou zůstaň. Jak se jmenuješ? Adame, zůstaň tady. Babičko, na. Jdeme. Hop. To se myslím válcem. Narazit a pokoní. Hop. Nadvednou pokoní. Připrav se další. Všichni s tím na zem. Jdem. Obejmi ho. Připrav se. Ne. Připrav se. Jdem.